dobře i pcháč a pír, který dobře potlačuje. Co se týká použití adenga, tak adengo doporučujeme používat v dávce 0,44 litru na hektar ve fázi téčasně postemergentní od toho jednoho do dvou listů nebo do třech listů kukuřice. A aplikaci adenga neuspěchejte, počkejte si s ní na dobré vláhové podmínky. Tím se vám adengo odvděčí nejen dlouhodobou účinností reziduální, ale i výbornou účinností na právě vzcházející a vzešlé plevele. Adengo má také velkou výhodu v tom, že se nechá používat v pásmech ochrany podzemních a povrchových vod a na svažitých pozemcích. Dalším přípravkem je Meister Power. Meister Power je přípravek, který je určen k postavě. Takové té pozdnější ve fázi řekněme 3-5 listů kukuřice, i když registrace tam je od 2 do 6 listů. A Meister Power řeší velice dobře i odolné vytrvalé plevele. V dávce 1,25 litrů na hektar se používá ošetření proti trávovitým plevelům, jako jsou ježatky, béry, prosa, čirok a další. A v dávce 1,5 litru řeší i odolné plevele, jako je pír, jako je pcháč a případně i šťovíky. Takže to je přípravek určený pro postemergentní aplikaci, má krátké reziduální působení, tak se nechá ten přípravek nebo ta účinnost reziduální prodloužit pomocí aspektu pro, který velice dobře reziduálně prodlužuje účinnost této kombinace a zajišťuje dlouhodobou účinnost a dlouhodobý čistý porost. Dalším přípravkem je jeho starší bratr, je to Meister VG, který se používá se smáčedlem Mero a je to přípravek, který je velice ceněn a oblíben nejen na trávovité plevele, na pír a další vytrvalé plevele, ale především z toho důvodu, že nemá žádná omezení v pásmech ochrany podzemních a povrchových vod a že se nechá používat i na svažitých. Třetím přípravkem je Laudis. Laudis je v podstatě připraven pro takovéto pozdnější postemergentní ošetření. Nechá se používat až do fáze 6-8 listů kukuřice. A je to přípravek, který velice dobře řeší trávy a velice dobře řeší i řadu dvouděložných plevelů. Laudis nemá žádné reziduální působení, za to působí velice rychle a razantně a již po dvou dnech vidíte účinnost na pozemku na plevelí. O reziduální působení zase se může používat s přípravkem Aspect Pro a tam ta kombinace se používá v dávce 1,5 litru a 1,5 litru Aspectu Pro. Jinak plná je 2,25 litru a to řeší velice dobře vyslé plevele a i plevele odolné, jako jsou zase pcháče, šťovíky a další plevele. Laudis se nechá používat i v pásmech ochrany podzemních vod a povrchových a nechá se používat i na svažitých pozemcích s využitím 15-metrového vegetačního pásu. Pokud máte plevelné brambory v kukuřici, tak tam můžete použít jak Laudis, tak Meister Power velice dobře a nemusíte zvyšovat si cenu ošetření nějakým specialistou, který by vyhubil tyto plevelné brambory. Na závěr bych vám chtěl říci, aplikace herbicidů do kukuřice, prosím vás, neuspěchejte, počkejte si na vhodné počasí a především, pokud jsou stresové podmínky, mrazy, vysoký sluneční svit, nebo třeba přijdou kroupy, rozbijou tu kukuřici, tak s tou aplikací počkejte a až se podmínky zlepší, tak teprve tu aplikaci udělejte. Věřím, že si z našeho portfolia přípravků vyberete ten správný a že ho použijete velice dobře a budete s ním spokojeni. Děkuji vám.